Tak vyrůstal jsem v Tuchomyšli. Do Tuchomyšle jsme se přestěhovali z Prahy. Tenkrát víte asi, že tady se vysídlilo německé obyvatelstvo, což z dnešního pohledu bylo špatně. Takže z Prahy jsme se přestěhovali si v roce 1947 do Tuchomyšle, kde byly volné baráky v té době po tom vysídlení Němců. Takže v Praze jsme bydleli někde na Žižkově v malém bytě. Tak se otec s matkou dohodli, že půjdeme do pohraničí. Takže jsme se přestěhovali do Tuchomyšle v roce 1947. Já si nejvíc vzpomínám po té válce, když jsem chodil tak do té 6. 7. třídy, tak po lesích byly ještě německý vraky, ty transportéry takový. Na to nejvíc vzpomínám, na tu vůni, my jsme vždycky si tam hráli, nad Tuchomyšlem je Rábenov les a tam byly odstaveny německý, Němci to tam nechali a tak jsme si tam hráli, tak jako kluci to mě nejvíc bavilo. A vzpomínám si, že po válce nebyly žádný nějaký velký hračky, tak jsme si hráli se zbraněma, co tady zůstali po Němcích. Já jsem měl doma plno zbraní, pak někdo toto a v 8. třídě jsem dostal trojku schování, že jsem měl zbraně, ale to nás nejvíc bavilo jako kluky. Tuchomyšl byl rybník uprostřed návsi. Tam se hrál hokej zimě. Taky tenkrát v listopadu, na to se mohlo spolehnout. V listopadu začalo mrznout, postavili jsme mantinely na hřišti, na rybníku a hrál se hokej. Každá ta obec Trmice, já nevím, každá malá obvyklice, měli svůj hokejový mančat. Jo. V roce 76 nebo tak nějak se začala ta obec likvidovat. Nejdřív to vypadalo tak, že bagry nám učeli za barákama. Ještě tenkrát jsme si říkali, a oni se zastaví. Taky byly takové zkazky, jako že ti průzkumníci, ti geologové, že aby dostali zaplaceno, takže dělali falešné vrty, že to navrtali a uhlí přinesli od někud jiný. V té době to bylo potřeba, ale co bych udělal, kdybych to podle mě nešlo nic. Ale rozhodně vysidlovat území, to je vysidlovat obce, kde vlastně je život, tak to je to nejhorší. No. To je jako stromy, že ho přesadíte. Dostali jsme takzvaný dekret o vystěhování a následně možnost dekret nabyt. Jo. To ještě mám doma. Takže dostal každý přidělený byt většinou. To tady máte v Chlumci, hodně lidí je z Tuchomyšle. Na severní terase, potom něco čas v Teplicích. To bylo asi takhle vypořádání státu. No. Nebyly to velký peníze samozřejmě. Jo. Jedině vzdělávat, jedině učit se. Každá civilizace dospěje do nějakého vrcholu a pak je konec. Já si pamatuju ve škole, jedna paní učitelka nás učila, že to jde, ten se takhle do spirály, takhle. Až jednou je nahoře a spadne to dolů.